Západočeská metropole Plzeň v posledních letech žije především fotbalovými a hokejovými úspěchy, ale rodí se v ní i další sportovní talenty. Například čerstvě 18-letá volejbalová nahrávačka Kateřina Valková, která od loňského léta patří tělovýchovné jednotě Ostrava. Trenér Zdeněk Pomr mladší si Valkovou vytipoval v reprezentaci karetek a pak už stačilo domluvit se s Plzní a také s rodiči. Samozřejmě do toho zasáhli, úplně se jim to nelíbilo, že bych měla jít na druhou stranu, ale když jsme doladili podmínky, tak to bylo v pohodě. Já jsem viděl nějaký její zápasy, který hrála ještě v karetkách a prostě docela dlouho jsem jí sledoval. Když jsme skládali manšaft s manažerem Ostravy, tak prostě padlo jméno Válková a já jsem rád a musím to zaťukat, že to všechno klaplo. Válková v létě ve svých 17 letech přicházela jako naděje do budoucna. Jedničkou na postu nahrávačky měla být zkušenější Polka Alexandra Přepjůrková, ale tu brzy Válková vytlačila ze sestavy a suverénně diriguje hru ostravského celku. To jsem nečekala, že bych už s prvním rokem v extralize mohla hrát, takže to určitě předčilo. Kateřina má prostě tyhle vlastnosti, že umí táhnout manšaft, prostě umí zabojovat v důležitých chvílích a i když vím, že je to prostě tlak na ní, tak si myslím, že to zvládá docela bravurně. Už to beru jinak, než když jsem sem přišla s tím, že budu sbírat zkušenosti a občas vystřídám. Valková přechod z mládežnických kategorií do týmu žen zvládla opravdu s přehledem, přestože skromně přiznává, že jde o velký výkonnostní skok. Na rozjezd je to asi pro mě jako ideální, že prostě to není úplně tak, že bych si fakt vůbec nezahrála a i z holky z lavičky se většinou dostanou na hřiště, takže bych stejně občas něco zahrála, což třeba v Prostějově nebo na Olympu by bylo asi o hodně méně. V minulých dnech Valková úspěšně zvládla také dva reprezentační duely juniorek proti Slovensku. Oba vítězně a Valková je do budoucna velkým příslibem i pro ženskou reprezentaci. Ostatně reprezentace a zajímavé zahraniční angažmá, to jsou pro 18-letou nahrávačku výkonnostní mety. Držet se někde tady v Česku, pokud by to vyšlo, jít i někam za hranice později, ale asi teď je hlavní cíl odmaturovat a dodělat nějak školu a pak se uvidí. Jako plzeňská rodačka Valková pochopitelně sleduje fotbal i hokej. K nejrozšířenějšímu sportu na světě má přeci jen bližší vztah. Máme novýho trenéra, což asi v kabině taky udělá. Na druhou stranu tam máme Horvyho, který to drží. Takže to je ještě zajímavá sezona, ještě se popereme ten titul, doufám.